Dobrý den. Ráda bych vám představila sadu vzorků pro naši produktovou novinku lakované desky Perfect Sense Feelwood. Tato sada je zabalena v praktickém obalu. Horní část lze snadno sejmout. V balení najdete sadu 6 vzorků a brožuru s informacemi o produktu Perfect Sense Feelwood. Spodní část obalu slouží jako stojan na vzorky pro vystavení ve vašem showroomu nebo dílně. Sada vzorku obsahuje kompletní nabídku 6 zcela nových dekorů Perfect Sense Feelwood ve formátu A4 a vzorky jsou ze všech 4 stran opatřeny sladěnou hranou v tloušce 1 mm. Pokud vás novinka lakovaných desek Perfect Sense Feelwood zaujala, více informací najdete na našich webových stránkách egr.com.